Dobrý den. Hledáte chalupu nebo bydlení na Jižní Moravě? Vítejte ve Znojmě. A odtud, co by kamenem dohodil? Pro vás máme skvělou nabídku. Je, tak to jsem trošku přehodil. Aspoň se podíváme po okolí. Malebná obec Popice se nachází 5 km od Znojma. Hraničí s Národním parkem Podyjí a díky své poloze a místním vinařům je vyhledávaným cílem. Velké množství turistických tras a cyklistických stezek. Vše blízko přírodě a přitom s výbornou dostupností do města. V nabídce máme pro vás tento dům. Je sice celý v rekonstrukci, ale klid a toto úžasné místo jsou věci k nezaplacení. V přední části můžete vybudovat skvělé bydlení s rozšířením do podkroví. A tady vzadu v téhle krásné stodole posezení s přáteli u vína.